Já vás zdravím, přátelé. Ještě než se vrhneme do podcastu, chci jenom poděkovat e-shopu jabkolevně.cz, který je oficiálně partnerem tohoto podcastu. V rámci tohoto dílu jsme si pro vás připravili 600 korun slevu pro všechny objednávky nad 2000. Takže jestli vyhlížíš nějaký nový iPhone, ať už použité, nový, starý, whatever, tak jdi na jabkolevně.cz, prohlídni si nabídku a promokód a ACAST stačí zadat jako promokód v košíku. 600 korun sleva se ti odečte od celkové částky u všech objednávek na 2000. Jo a mimochodem děkuji všem, kteří se podíleli na prvních 100 000 odběratelech, konečně jsme to hitnuli a teď míříme na to druhý kilo. Díky moc všem, nezapomeňte dát odběr a užijte si dnešní podcast. A proto já jsem začal točit teď čerstvit svoje jakoby nudný dny. Nic se tam jako neděje, jdu na koupě, jdu na trénink, nic zajímavého, fakt nic jako není, že bych skákal parákem a takhle a lidi to baví. A já si říkám, to je super, oni prostě to mají rádi. Mm -hmm. Jakože mě jako osobnostně a to je jako. To výhra. Jako tvoje myšlenky jsou strašně dobrý sluha, ale špatný pán. Mm -hmm. Jakože jakmile nemáš kontrolu nad svými myšlenkama, tak tě to hrozně sežere. A jakmile máš, tak bude cokoliv, jakože cokoliv pro tebe není jako limit vlastně v tu chvíli. Tak jo, přátelé, vítám vás u dalšího dílu Acastu u druhé série. Dneska tady je se mnou Jakub Angel. Kubo, ahoj. Zdravím a děkuji za pozvání. Díky, že jsi že konečně přišel, že nám to vlastně vyšlo, protože my jsme si psali někdy před rokem, že bychom mm -hmm. to mohli udělat. Zrub, skoro přesně rok to bylo, někdy září. Čilo, nějak jo, nějak možná jo. něco takového. V letě ještě možná. Hm. Jo, jo. jo. Tak jsem rád, že jsi konečně tady. Každopádně, přátelé, u se nezná, tak my jsme stejně starí. Ty jsi ročník 96 nebo 97? Jsi sedm? Jsi starší? Já jsem šest. <laughs> Můžu ti tykat. <laughs> tak jo, s... já jsem Ivan. Čau. Petr. Čus. <laughs> Roman. Já jsem ti vlastně přinesl dárek. Protože já jsem mm -hmm. chtěl, abys, abys věděl, jak chutná úspěch. To je pravda, to jsem ještě, to to ještě, ještě neochutnal. <laughs> Takže takhle chutná úspěch, přátelé. Je to GymBeam Enjoy Jakubovo vlastní pre-workout. Už, už přes dva roky je v oběhu a mm -hmm jak Pak i... už přes dva roky? přímo, hmm, přímo teda, že jo. Proto my teď v říjnu budeme rozšiřovat další uh, příchuť, protože se lidi jako oblíbili. No, a, a tenhle, ten tenhle ten nemá žádnou příchuť? To je bez, bez příchuťový? Jo, má, má. Ono, hele, viděl jsi Breaking Bad? No, Crystal Blue, teď to hmm. vidím. Mamka mám kamu tady Heisenberga. Že Já taky hledu, na noze. Tukou... Jo, jo. Ty vla, ale velký no. To je tady celý, Jo? – Celou hlavu prostě. <laughs> Kámo, jak já ti pak ukážu, co máš. Hlavu, Máme, máme, máme asi vzaný ze stejného hmm. poustru, to byl takový ten tvrdý. Ne, jako jo, ten... To skvělý. No, to Taky bále... tam máš brba. Koho? Brba, jakože ty pigmenty, no, ty, ty krásné. No, já mám totiž takhle krystal velký tady, tak jakože. No to byla že... reference na to. My jsme i to promo video točili, že jsme jako vařili, jo, že metanfetamin, no a bylo z toho tohle. To je perfektní. Ale jako příchuť je jako malina, modrá malina. Mm -hmm. Když to porovnáme s tím šákovou, tak tady vidím 250 mg kofeinu. To je ten zásadní rozdíl. Oni, jako jsou to obě workouty, ale oba jsou rozdílný, že jo. Mm -hmm, on má mm -hmm. bez kofeinu. A nevím, jsme to vytvořili s mým nejlepším kamarádem, Oliverem, on je vlastně výžově poradce a rozumí tomu výborně. Mm -hmm. Tak jsme dali do hlavy dohromady plus G s a udělali jsme 22-složkový nakopávač, který chutná k úspěch. <laughs> to je jako úspěch. Ne, jako dobrý. Jako, fakt jsme mi to prodal. Jako, to je fakt. Protože dobrý. si říká, já chuť na úspěch. Do košíku. To je pravda, to je dobrý. No. To je dobrý. Každopádně, co od toho můžu čekat, když si to dám před, před fitkem. Je je silnější, ale zároveň uh, dali jsme tam látky, které třeba uh, zredukují negativní účinky kofeinu, že jako nebuduší takový ten dojezd to hodně lidem vadí, že jo. Dojezd, myslíš, takový ten unavový dojezd? Hmm. ten, My že má tě tě to vlastně... ten crash kofinový. Že tě to vypne vlastně třeba dvě hodiny po fitku, jdeš, bum, hmm. a cítíš se ještě. Cítíš ještě jako pozděš. a dnes mám i různé látky, jako je třeba. Teakrin, jestli to neřeknu špatně. Teakrin, tre... okay. teď úplně říkám špatně. Teakrin. A to funguje obdobně jako kofein, ale tělo se na to nevybude toleranci. A to třeba v žádném pro tu jako na trhu třeba není, což se divím. Jako. Není to tak drahá látka úplně. Mm -hmm. Takže pak můžu říct, že takovýhle složný v Česku není. Já jako, že... Normálně chuť si to dát teď. Tam to bude chuť si to dát. Na trény, Tak na trénink. tak jsem, prostě Dobře. měl jsem možnost udělat pro workout, uh -huh. tak jsem si řekl, hej, uděláme jakože že fakt už něco pořádného, ne? Uh -huh. Prostě pořádnou bombu. No tak a my je jsme to, to udělali, řekl, hej, to bude drahý, to nepůjde no. vůbec. A nakonec jako šlo to a je to cenově vlastně normálně. Kolik teďka stojí? 500, 500 korun. Což je jako normální cena za ty pre workout, co je, co je dražší. Jako mně přijde, že už pětiklo za podobný produkt, který ho je kolik, to je víc než čtvrt. Je to vlastně na měsíc. Když, neudá, no, když nedáš trojitou tu dávku, a je to na měsíc. No. Jak často užíváš třeba půh, půh, workout? Každý trénink. Neměl bych, neměl bych, ale já už prostě bez toho net. No. Už zvykneš si na to. Já jsem hrozně kofeinový junkie. Jako já máš rád taky? Jo, já chodím. Já i usnu po kofeinu, já už jsem si vybudoval jako tolerance na to. No. A jsi ten typ člověka, který je schopný si dát třeba prostě kafe před spaním? Jo, jo. Jděláš, jednou, jsem, dal, to? jednou jsem dal battle. jsem dal kofein. A melatonin. Že kdo vyhraje? Co to je, kámo, docela krizi, ale nejdi. A usnul sám. <laughs> jako tak tedy. ono asi, že ta unava tě ve finále porazí, ale nejde, nejde pak o tu kvalitu toho spánku. Jo, právě že jo, právě že jo. Oni lidi říkají, že jako já usnu i po, po presu, jako jo, právě, ale právě, právě. nemáš tak hluboký ten spán, nemáš tu renfázi a takovou, narušuješ si ho. Že mě tady to celkem baví, protože máme knížku právě Proč spíme. To je super. Že jo, že jo, mm. jo. Já to každému mm. doporučuji, doporučuju, to vždycky říkám, tyjo, to by měli zařadit jako třeba na školu někam, víš, mm. že by lidi měli pochopit to, přepak. pak třeba od našich rodičů, máme asi podle mě stejně starý rodič nějak něco takového, tak slyšíš takový ty stereotypy jako já usnu u televize, já můžu, víš, jako že je takový to, že usneš kdykoliv, kdekoliv, mm. no ale on je to možná už výsledek třeba toho, že člověk tak jako rozbitej ja. vlastně, že že stejně usne nakonec mm. možná. No a proto má lišák právě ten bezkofejnový, mm. že se člověk může dát večer a usne v klidu, ten narušuje mu to spánek. Já jsem si, já se přiznal, já jsem si v lišákovou nakopávat dal včera jen tak jako během dne, že jsem si říkal, mm. jak tam je ten betalanin, tak on tě to trošku mm. příjemně, tak jako možná pla, place, placebo efektem trošku nakopne. On má takový ten mravenčí. To mravenčí, přesně, třeba. přesně. To. přesně. No, no. tak jsme hnedka vykopli takhle fitness. To, jsem <laughs> ani neměl v plánu. Takhle. Každopádně já jsem tady měl první bod, že jsem se tě zeptal, jak se teďka vlastně máš, a jaký zažíváš životní období. <kým> zažíváš teďka největší svůj pík, největší svůj úspěch a je to všechno vlastně. Ani na zdaleka. Tom? Ani zdaleka. Takhle. Já nějakým způsobem vnitřně vidím ten bigger picture, že mm -hmm. jako tohle je hrozný počátek všeho a jak nějak vnitřně to cítím, že to bude, jak by řekla Jolanda, vysoko hodně někde. <laughs> a, ale tenhle rok okay. je jako fakt, jak sen. A já si říkám, hej, kdy se probudím? a každý si, si, říkám, jako, že hej, kdy se probudím? A, a, furt se neprobouzím a furt jako, je ten dobrý sen, takže doufám, že se neprobudím furt, protože tenhle rok byl ten zlom, že jsem se dostal mimo fitness. Že jsem jako už, já byl jako víc v té fitness bublině, mm -hmm. protože jsem ten obsah dělal právě v tom letu, ale až tenhle rok, potřeba šesti letech tvorby na YouTube a sítě, jsem se dostal jako ten přesah mimo tu bublinu fitness a vnímám, že už mě registruje jako širší davy, což je super, že to, os, to jakoby, co dám do těch videí, může mít i širší dosah. Ale můžeš to jak rozvést? Širší davy znamená třeba to, myslíš třeba teďka to, jak jsi se začal vyjadřovat jako nejenom k fitness, ale například tomu, jak jsi třeba popisoval svoji introvertní povahu, mm. potom nějaký jako lifestyle a tohle, to, to, jsou, to jsou ty jiný, jiný bubliny? Nebo kdybyste to, to, měl rozvést? To taky, spíš, že mě začal jako registrovat. Vy teď jsem třeba fotil pro Esquire, nebo jsem byl v tom filmu Forbesu, jakoby, že jsem se dostal do těch sfér jako i jiných. I už že to jsem... není jenom týpek, co cvičí. Prostě. Jasně, mm -hmm. i, i že jsem tady v tom rozhovoru prostě a i že jsem byl teď uh, The Mac, dělal jsem rozhovor mm -hmm. a, a Kubelík. A jakože už jsem v těch sférách, jako kde jsou právě nějaký ty, jakože celebrity a najednou tam jsem já, když tačně, jenom zvedám a pokládám železo, což je super. Takže jako až ten rok to vnímám, mm -hmm. že koupil jsem se vlastně byt, což pro mě byl jako obrovský milník. Koupil jsem rodičům byt, což taky byl pro ně milník. A jakože... Ty víš, že... mi taky koupit byt? Uh, Jeden by se mi hodil možná. Pak ti na, pak, pak, napíšu. <laughs> Ale až si říkám, že, že, hej, se musím probudit přece, teď to nemůže. A čekám na to, až se probudím a budu v té malinký posteli, že v mostě hrnu si, byl dobrý A to je hezký, že to takhle vnímáš, víš, že si jako dovedeš, dovedeš, mít, přijde mi to jako vlastně hodně skromný připuštění toho, že se vlastně dějou jako super, super věci když tohle to že koupil jsem byt tam, koupil jsem byt tady, ale vlastně s tebe necítím takovou tu, jak to říct, necítím s tebe, že by tě to jako ovlivňovalo, že, se, že cítím z toho jako fakt velkou pokoru, to jako to mluvíš. A... Asi mělo vliv to, jakou cestou to bylo. Já jsem právě říkal, že třeba po šesti letech byl ten zlom. Tím mm -hmm. párem já... Někdo má třeba obrovský boom jednoho roku, a teď je toho na něj hodně a lepí se na něj jiní lidi a, a nevstřebá to tolik. No a já jak jsem měl hrozně pomalenko tu cestu a on kolem sebe furt ty lidi, kteří se mnou byli v Mostě ještě, když jsem neměl vůbec nic, tak si je držím a ty mě drží furt jako tak down to earth a necítím, že mě to ovlivňovalo nějak negativně. Takže možná se dostáváme k pointu, že je lepší si k nějakému jakože úspěchu v vozovkách, ať už to znamená cokoliv, dojít nějakou postupnou cestou, než udělat velkou, hmm. velký pík jako nahoru a pak, pak se to nějak snažit udržet. Hmm. Protože on taky rozdíl mít followers a mít komunitu. Jakože... Což u tebe se ta komunita teďka projevuje hodně. To je ten zásadní rozdíl. Když máš komunitu, oni prostě s tebou cokoliv, drží. Jo, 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 A proto já jsem začal točit teď čerstvit svoje jakoby nudný dny, nic se tam jako neděje, já jdu na koupě, jdu na trénink, nic zajímavého, fakt nic jako není, že bych skákal parákem a takhle, ale lidi to baví a já si je to super, oni prostě to mají rádi, jakože mm -hmm. mě jako osobnostně a to je jako… – To je výhra. – Je, je. – Já jsem si vedevřel dneska tvůj YouTube a koukal jsem, když tam měl ještě takový ty, uh, ty brutální náhleďáky od toho, od toho malého hmm? kluka, od toho, myslím, že to dělal, mm -hmm. taky dělal Artem. – Artem, Artem, jo, jo. jo. <laughs> Zdravím Marta. A pak teďka jsem si všiml, že posledních třeba deset videí jsi to nechal jakoby úplně takový jako syrový, že tam máš i náhledák jenom prostě fakt, že si vybral jeden frame z videa <sík> <sík> a přijde mi, že to má i jako číselně, že to má prostě větší úspěch, větší dosah. Já nechtěl ten obsah úplně mít, takže já teď to dělám formou, že je video, normálně co bych točil, vlog, zase video a vlog a střídám to takhle. <sík> takže normálně ty videa nechám i Artema dělat, tomu, tam thumbnaily a všechno, ať je to jako koukatelný, nějaký, youtubersky, klikatelný. <sík> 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 A druhá forma je prostě ro vlog, tím pádem dám i ro, clickbait, uh, ro thumbnail, ne clickbait. <laughs> Pozor, <laughs> <laughs> Clickbaity tam ani vlastně nejsou. No. Já mám takový divný názvy. Vždycky. A jo, tak vždycky to musí být trošičku clickbait, protože furt tam nějak ty lidi, že ho chcejí dostat. Většinou by to nějakou hlavní větu. Třeba v tom videu, hmm. v vlogu byl lišák nemocný, celý vlog, tak jsem to pojmenoval, není mu nic. No, jestli, ale to je reference jestli, jestli, na ten mým, že jo. Jestli. A takhle, ale. Tak je to má být, to se mi líbí právě, že jo. To mám právě. Takže to dělám touto formou, ale spíš lidi se s tím více stotožní, že to je jako autentický, že vidí, že žiju stejný život jako oni, mm -hmm. kromě jsme práce, teda, ale víc je to takový autentický. Rozumím, no? rozumím. A já s tím souhlasím, i mě osobně tohle, to jako víc baví, protože si myslím, že se dostal YouTube a třeba obecně tady ty platformy se dostaly do fáze, kdy všechno je všechno je jakoby pře, překombinovaný mm. a chybí tam právě takové jako mm. obyčejný, kdy vlastně vezmeš, ty si přišel s telefonem, řekl si, hele, točím si vlog, víš, mm. nejde mm. to, že přijde s tebou kameraman, všechno je takový jako nastageovaný, že tam vlastně možná chybí trošku takový ta, ta, ta syrová tvorba, když prostě no. člověk vstane, jo. ukáže, co dělá a tak, no. To syrový, přesně, no. A... ale já jsem si vlastně přistihnul u toho, že prostě, když jsem doma, koukám na YouTube, tak koukám vlastně na to stejný. Jako kam na mm -hmm. Půl hodiny nebo 40 minut na týpka, co cvičí a jede si svůj den. A taky nesleduje nějakýho youtubera, co to dělat prank. Jako... Jasný, jasný, jasný. A je, možná je to, je to. Mělo by to takhle být, že člověk, třeba co je sám jako content creator, tak jako ty nebo já, protože já to mám taky, že sleduju vlastně podobné věci, které chci dělat, tak jestli, jestli je, je to něco, co na té cestě jako vlastně pomáhá, že bereš si nějakou tu inspiraci, že nesleduješ věci, které ti třeba ten mozek zaměstnávají hmm. jako jinak, než. Že by si z toho třeba něco vzal. Samozřejmě, dá, dá se koukat na nějaký jako říct, úplně dutý, dutý věci, které ti jenom odreagují, ale ale, když už ten čas do toho člověk třeba dá, tak ty jako hmm. konzument je to spíš tak, že sleduješ právě to, co potom sám třeba děláš, nebo bereš hmm. si z toho nějakou inspiraci. Právě, že jo, já se snažím většinou dělat to, na co bych já sám vlastně koukal. Touto formou to dělám, no. A hlavně jsem si všiml, že jak přišel TikTok a Reels a Shorts, tak se to dělí buď na fakt strašně krátký, rychlý obsah, mm -hmm. anebo hrozně dlouhý. Hrozně dlouhý. Že tak. už jako 8, 10, 15 minut, není to ideální ten sweet spot? Není to? Třeba prostě 25 Tak, jako, jo. tak že jako 20 minut minimálně, mm -hmm. když mají video. Protože lidi, když už jdou na YouTube, tak mají čas. Jdou, dělají si jídlo, sednou si a mají těch půl, třeba půl hodiny na to video. Mm, to je pravda. Už nechtějí 8 minut, protože skoknou video a ještě musí jít další. další. Mm -hmm. Že mi chtějí fakt jako buď rychlejší content, kdy prostě čekají na zastávce nebo nevím, prostě projedou si pár TikToků a nebo jdou a fakt si se sednou a koukají místo televize na YouTube i video. Takže za mě je teď lepší formát i klidně půl hodiny a víc. No. no je to možná důvod, proč začaly vlastně podcasty mít mm -hmm. takový boom, že jo, že, jo? když už člověk na ten YouTube jde a udělá si ten čas, tak je tam schopný fakt strávit tomu mít to v pozadí zapnutý třeba hoďku a takhle. No. Že nahradili, přijím, že podcasty nahradili jakože tak knížky, že prostě člověku toho něco dělá a zároveň může jít nějaký edukační rekreační prostě podcast nějakého neurovědce hmm. a nemusí sedět a číst pasivně. Jak to máš ty? Čteš knížky? Jo, čtu. Méně, ale jako čtu. Hodně takový ty seberozvojí. Hodně o psychologii jsem čet, manipulaci. O Takže ne, ne, příběhy, ale prostě ne, seberozvojí. Ne. Já tady právě mám takový spoustu. <coughs> Já už jsem viděl, tam máš Subtle Art of Not Giving a Fuck. To se ti líbí? Jo, jo. Znáš? I ten, Já jsem to ten, ještě nečetl. taky, mám. A proč spíme? Prostě to jsem to jsem četl taky. No. Máš tam dobrý knížky. How to deal with idiots. Některý jsou popravdě takový, že bych je musel přečíst dvakrát. Třeba How to deal with idiots jsem četl, je to je v angličtině, většina těch knížek je v angličtině a to bylo tak složitě napsané, že to bylo přeložené ze španělštiny do angličtiny, no. že jsem to fakt, fakt těžký na No já jsem četl i Černá Petersna v angličtině no. a to je náročný. Já umím, ten anglicky, On dělá bychle, ne? On dělá docela velký. To jo, střič. ale on má fakt ty fráze, ty slova, on má bohatou tu jako slovní zásobu, že to je číst. On byl několikrát vlastně u Joe Rogena, že on má takový ty, s ním, mm -hmm. takový ty legendární podcasty čtyřhodinový, A kdy skrýlej. tam... John mm. Peterson jako fakt ty zajímavý člověk, hodně. Co, co bys od něj, co bys na něm jako nejvíc vypíchnul, v čem třeba máš ty největší inspiraci v něm? On je hrozně racionální. On je jednak strašně inteligentní, mm -hmm. ale když s někým argumentuje, ať to někdo, ať do nějakých témat jako, jako uh, feministky a tyhle, on to dá strašně racionálně. Ale podá to argumentačně tak dobře, že má tu slovní zásobu, že, že každý ho sundá, ale jako pochopí to i úplný like. Jako fakt je zajímavý člověk v tomhle A snažíš se taky fungovat právě, přistupovat k životu jako racionálně, jakože co nejvíc vlastně, já nechci říkat basic, ale racionálně znamená vidět to tak, jak to skutečně je, hmm. možná nějak tak bych to jakože... Jo, určitě. Jo. Jako za mě je to nejlepší. Já se snažím vždycky neovlivňovat se těma emocema a tím pádem, když se něco stane, mm -hmm. tak si dám čas na to, jako uklidnit ty emoce a rozhodnout se jako racionálně. Nikdy se jako nerozhoduju pod tlakem emocí. No. Vůbec nikdy? 90% času ne. Asi někdy se to jako stane, a říkám si, že hej, v klidu. Takže je, je správný přístup jako spíš ty emoce nechat odeznít a nechat to na nějakým potom jakože rozumu a, mm. a logice rozhodovat jako rozhodovat se při věcech. Mm. Já hodně teda jako věřím svým jakože guts, takový ten gut feeling, že jako mm. víš, když tam jsou, tak prostě jdu. Jakože říkám si, hej, já, já ti věřím prostě a jdu. Mm -hmm. Ale většinou to nechám fakt odlehnout ty emoce a rozhodnu se jako nějak prostě mozkem fakt v klidu. A vzpomeneš si na nějakou poslední konkrétní situaci, kdyby si ten gut feeling jako měl a, a, a vzpomne, pamatuješ si, co to bylo za situaci a pak si řekl, I knew it, prostě. Vlastně. <clears throat> posledně asi závody, které jsem měl v tom trojboji. Mm -hmm. Nějak jsem jako předem věděl, že prostě to dopadne dobře, vyhraju, půjdu domů. A to se stalo. Tak. To, nějak to cítíš. A teď mám hrozně dobrý pocit i z těch dalších závodů. Já neříkám, že vyhraju, ale mám dobrý pocit, že to dobře dopadne prostě. Přichází tady ten pocit jakože sám. Je, je, to, je to pocit, který je čistě jako spirituální, nebo je to pocit, který je výsledkem toho, co člověk třeba jako logicky a fyzicky jako vykonává, že to vede pak k tomu, že vlastně ti ty gace jakoby napoví, jestli mi rozumíš. Víš, jak to myslím? A asi přirozeně, ale musíš to stvrdit zároveň s tím, že něco pro to děláš. Zřejmě hodně mm -hmm. lidí, oni hrozně rádi lidi manifestují. Nějaký rád manifestuju, věřím v to. Ale musíš pro to něco dělat, že jo? Nemůžeš říct, že já chtěl bych to auto. A pak nic. Mm -hmm. Prostě musíš jako jo, věřit, chtít, přát si to, ale pak udělat maximum pro to. Prostě jako. Když něco děláš, tak to dějí prostě na 100%. A může, můžeš to popsat, jak u tebe probíhá třeba ta manifestace? Protože je na to pár pohledů, takže to dělá trošičku jinak. Já už jsem se právě o tom s pár lidmi bavil, vždycky jsme dospěli vlastně jako ke stejnému závěru, ale trošku možná jiným způsobem. Tak když bys měl to říct, jak to děláš, tak je, jak to vypadá? Já si to hodně vizualizuju. Hodně živě to vizualizuju ty momenty. To znamená, prostě vás v hlavě, vizualizuješ si konkrétní situace, mm -hmm. jak, jak probíhají, mm -hmm. co se tam děje a tak dále. Yes, ať už šlo o ten byt, nebo o auto vlastně. Teď auto, který mám, tak si pamatuju, když jsem bydlel v Mostě třeba na střední škole, tak jsem ho vždycky jako na ulicích. Říkal jsem mm -hmm. si, že to je hezký. A to je, to máš a. ten Mercedes nebo co to je? GLC, no. Jo, já nerozumím autům, takže Aha. já jsem ho vzal, mm -hmm. proč, že hej, je hezký. Ty, mm -hmm. já nevím, specifikace, nic. Ale že to je příklad toho, že já jsem si vždycky říkal, jednou prostě bych v něm jako tak seděl a vozil se, to bylo super. No a teď to vlastně je, veď. A většinou hodně živě vizualizu. To Myslíš, si že tohle to bylo tak, tak tohleto, ta, ta, tvoje vnitřní, to jako hej, jednou bych měl chtěl sedět, že to bylo tak silný, že to je z části to, co tě k tomu dovedlo, že ho teda nakonec máš? Tady to, že jsi to takhle jako představoval? Částečně asi jo, částečně jo, ale já si třeba vizualizuju to třeba dělám skrz závody. Teď jsem měl třeba ty závody. Já jsem si našel na Google fotky těch prostorů, jak mají vypadat, no a už mm -hmm. jsem si představil, jak teda přesně to bude vypadat, že jo, že byl by si rodiče a takhle a hrozně jako živě. Mm -hmm. Pak vlastně do toho momentu jdeš a už to je pro tvoji hlavu jakože, tady už jsme byli, pohoda, tak už víme, co bude, víš? Takže se trošku programuješ, je to takový programování sám sebe jo. na ty, na ty situace, který chceš, aby přišly prostě, který jsou to je hmm. zajímavé, protože třeba na manifestaci jsem dostal pohled uh, takový, že je dobrý si něco právě zvizualizovat, ať už třeba i nakreslit nebo dát si to na nějaký vision board, zapsat si to do paměti a potom to třeba úplně schovat. A vlastně si to jako by nepřipomínat, hmm. trošku na to jako zapomenout, ale víš, že to tam máš jako někde zapsaný, protože že se prej, nebo jako z těch názorů, co jsem já pochytil, že když to manifestuješ jakoby až moc, že, že už to přestává být jakoby tvým přáním, ale tím logickým vyplňováním toho cíle, který ty si vlastně zadal. Takže pokud to má být přání a skutečná manifestace by měla být, že bys že bys proto měl udělat pade na pare, trošku jako spirituálně a trošku vlastně jako logicky. Jasně, mm. že když nepůjdeš si koupit ten lístek na tu loterii, že nemůžeš tu loterii mm. vlastně jako by vyhrát. Tak co, co, co je třeba u tebe ta větší část? Je to ta, že si to jako zvizualizuješ a je to třeba jenom 20% toho celku? A nebo jsou to pak ty logické kroky, které tě tomu opravdu jako by logicky a racionálně vlastně mm. dovedou? Určitě je větší část je proto něco dělat. Jako... I když nebudeš manifestovat, ale budeš makat, tak ti to tam dostane. Když to bude mm -hmm. naopak, když budeš manifestovat, ale nemakat, tak to nepůjde. Tím pádem drtivá většina určitě bude prostě ten grind takový a doplním to manifestací. Teď třeba jak mám přípravu na závody, tak kdykoliv mám kardio, kdy prostě půl hodiny jdeš po páse, mm -hmm. tak si v hlavě jedu jako ty závody, jak budu probíhat, jak půjdu na tu stage. Víš, jakože mm -hmm, to je v hlavě. Mm -hmm. Tím pádem aktivně dělám něco a zároveň v hlavě dělám tohle nevím, kolik času dne mi to zabere, ale většinou tyhle momenty, kdy můžeš, když děláš něco jako manuálního, u čeho vypneš. Když třeba vařím, nepřemýšlím, ne jako, že jak yes. vařím, že jo. Jak to samý, mm -hmm. když někam jdu autem, v autě často, nejdu se jdu přemýšlí třeba v autě a ve sprše. Tam jsou nejlepší normálně meditace. Mm -hmm. A mě teda napadá jenom to, jestli vlastně vizualizace a manifestace, jestli to je jako v sobě, nebo jestli je to to stejný, nebo jak, jak bys si rozdělil tady ty, tady ty dva pojmy? Mně to přijde dost podobný. Já se tam jako za stolik neveznám. Že vlastně tím, mám... že vizualizuješ, tak tím si vlastně to manifestuješ a tím si to přitahuješ tak. do života. Tak bys to myslel. Takhle to já praktikuju. Uh -huh. Myslím, že to je, jako je ta správná cesta, nebo tak mě to funguje asi. Tak... Jako mě taky, já s tím souhlasím. Uh -huh. Takže vlastně Spousta těch věcí to dneska děláme výsledkem toho, jak jsem si to představoval před pár lety, možná nebo uh -huh. před pár měsíce. třeba, takže s tím a já, já ještě, jak, souhlasím. jsem, jak jsem zabřednul jakoby do stoicismu, ne do hloubky, ale prostě baví mě jako ten, ten uh -huh. filozofický směr tak ti to hrozně pomůže v tomhle tom taky. Protože vlastně, když se třeba najednou děje v té cestě něco špatného, tak to bereš jenom jako, že hej, to je lekce, to je součást, to je super. Mm -hmm. A jdeš dál. Jenom prostě akceptuješ fakta a jdeš dál. A hlavně takový, že co můžeš ovlivnit, ovlivníš. Co nejde ovlivnit, prostě ignoruješ. Nevěnáš tomu vůbec energii, nic. A měl jsi to třeba dřív tak, že jsi nebyl schopný to ignorovat? Že se ti něco stalo, přišel nějaký, nechci říkat jako downfall, ale prostě už si, už si, někam směřoval, najednou přišel nějaký nějaká zábrana, kde jsi mm. se jako zaseknul a třeba si non stop řešil, proč to tak bylo, proč se to stalo mně, místo toho, aby to člověk jako nechal být, řekl, já to nemůžu ovlivnit, jdu dál, tak byl si třeba taky takový dřív? Určitě jo, jsem si řekl, že hej, proč? Takový to právě, že spochybňuješ to z sebe, říkáš mm. si, že proč, proč prostě já si to nezasloužím a vlastně pak si říkáš, asi já, protože to má nějaký smysl, no. Musíš tomu přistupovat úplně jinak, jako máš pak jinou perspektivu, ale to je postupem času, jak stárneš, jo, i tak. Fru jsme jako malí, protože mm -hmm. za 20 let budeme přenášet úplně jinak, ale přijde to dobrý směr, prostě, no, když se ti něco špatného stane, že je to součást toho, je to lekce a vezmeš si z toho něco. Pak jenom na tobě, jak kam budeš směřovat tu energii, no, a nebudeš ji směřovat na ty myšlenky toho, co bylo, nebo co mohlo, být, prostě jdeš dál. Mm -hmm. Jako tohle je super, protože uh, já, se, já, jsem dřív byl právě ten, když jsem si vždycky přišel nějaký zásek, já jsem si nonstop kladl otázku, proč se mi to jakože stalo. A od té doby, kdy jsem to přestal dělat, a řekl jsem si, hele, stalo se to, nemůžu to ovlivnit, jdu dělat prostě něco jiného, posunu se by o toho dál, tak i ty výsledky potom začínají přicházet jakoby vodost, vodost rychlej. Hmm. Takže, a jak jsi říkal s tím stoicismem, tak nemáš náhodou, nemáš náhodou takovou tu knížku uh, stoicismu, kdy si každý den přečteš jednu stránku, je tam nějaká myšlenka. Jo, to byl Ryan Holiday. No, já mám. Takový, jo. mám, mám no. On, Ryan Holiday je zajímavý týpek i na jako na sítí bych doporučoval sledovat. Mm -hmm. Hodně dává o stoicismů věcech. A mám ještě asi dvě knížky od něj, Jedné o egu a ještě jednu jako. Obstacle is the key. A tam mm -hmm. tu jsem teda ještě nečet, ale mělo by právě o tom, že ty překážky v tvém v jako životě jsou právě ten klíč k tomu, jako tě dostat dál. Že se dějou pro tebe hmm. ne vlastně jako kvůli tobě. A zase tě jako tě chceš tohle... mít jako cestu úplně bez jako překážek já nevím, jako na konci té cesty, jestli nějaký konec té cesty, a kdyby byla úplně jak když jdeš za hradou, jako hezkou, tak si říkneš, hm, to je ono. By to byla možná nuda, víš, trošku. Já si myslím, tě. že jo, jako to je, jak kdybys měl film bez, bez, jako nějakých, bez plotů nějakých, jasně, prostě. Vlastně. že by šel plynule a hotovo. Ne, musí být ten downfall, že toho superhrdiny, jak neví a zase jde nahoru. To je součást toho, jakože když ve výsledku jsi v nějaký finální destinaci, a víš, že ta cesta byla jako fakt těžká, tak tě mm. to dostane, než si, je, jsem na sebe pišný. Jako. Asi o to víc, jo, než kdyby mm. to bylo, jako že někdo to má těžší. Silnici, někdo je. někdo lehčí, někdo má startovní čáru prostě taky dál než ten druhý. Záleží na tom? A ty startovní, startovní, startovní čáře? Ve výsledku asi ne. Má prostě jako má náskok nějaký člověk. To je většinou prostě z jakých poměrů pochází. Člověk má extrémně bohatou rodinu. Mm -hmm. A teď člověk, který třeba má nápady, je kreativní, má nějaký vize, a řekne rodičům, hele, mám nápad založit takovýhle podnik, hotovo. A má ho. A už jenom, jakoby, když má ten cit mm -hmm, pro to, hotovo. Mm -hmm. No a kdo má, nemá třeba takhle ten background jako um, pojištěnej, tak, tak to má těžší, že bude jo. Musí nejdřív řešit, že mm. OK, teď budu vydělat kapitál. Na ten biznis. No a to už je jako. To je ten a a myslíš, že tady ty, tady ty lidi, když je dáme vedle sebe, že můžou dosáhnout, dosáhnout v tom životě těch, těch stejných výsledků? Vlastně i, i třeba ve stejný období, když bychom dali na startovní čáru dva 15-letý kluky, kde jeden je prostě chodí do práce za dvacku, druhý má rodiče, který už mají firmy, vydělávají miliony, tak můžou být ve 40 letech tyhle ty dva lidi na stejném místě, nebo třeba i, i jako úplně rozdílně? Kariérně věřím, že jo. A mentálně si myslím, že to právě víc. Z toho člověka, který měl jako. Si vyšával tu izastu. Jo, jo. Jako že jo. Dá ti to víc, dát ti právě takovou tu školu. O čem hmm. tě teďka baví nejvíc mluvit? Protože já tady mám pojem, že teďka, jak jsme se bavili před podcastem, že jsi byl teďka v hodně rozhovorech, hmm. tak o, o čem tě nejvíc baví mluvit? Já teďka cítím z toho, jak mluvíš, tak vlastně cítím, že to je jako velký tvůj zájem teďka hmm. tyhle ty rozvojové věci nebo řešit. Možná tak jako trochu smysl života z toho cítím, řešit, co je vlastně tím smyslem, jak dosahovat těch výsledků a takhle. Je tohle to téma, co tě teďka jako nejvíc, nejvíc, zajímá? Asi docela, jo. Jako fascinuje mě docela psychologie člověka. Mm. I tohle ty seberozvojové věci a prostě jak člověk umí přeprogramovat tu svoji hlavu na to, aby vlastně fungoval optimálnější. To mě docela baví, no, protože ta hlava je... Jako tvoje myšlenky jsou strašně dobrý sluha, ale špatný pán. Mm -hmm. Jakože, jakmile nemáš kontrolu nad svými myšlenkami, tak ti to hrozně sežere. A jakmile máš, tak dokážeš cokoliv. Jakože cokoliv pro tebe není jako limit vlastně v tu chvíli. Na to letos jsi přišel poslední roky třeba? to tak Nebo jsi to tak nebyl jsi to nastavený vždycky? Třeba i od. Asi podvědomě jsem tak byl nastavený vždycky. Nějakým způsobem jsem věděl, že se to prostě povede. Mm -hmm. Ale když už to dokážu nějak pojmenovat, definovat, specifikovat, je asi poslední dva roky, bych řekl kdy už jsem jako tak jsi nějak... začal si otevírat dvířka všem. no, možná i rok, možná, možná jenom rok, jako kdy jsem fakt nějak stabilnější v této pozici. Trvá to, mm -hmm. trvá to, no. Je nějaká signifikantní jakoby, situace, která tě utvrdila v těle těch myšlenkách, který poslední jako dobou máš, kdy jsi řekl, víš, něco se stalo, něco třeba konkrétního a řekl jsi, také se prostě posadil pousmal a řekl jsi, jakoby, že, vlastně víš, že ten vnitřní pocit, že víš, že to je ten výsledek toho, co jsi vlastně jako změnil. Že to byl ten signifikant jako moment, a řekl jsi, teď mi to všechno hmm. zapadlo, ty pucle. Jakože. Nevím, jestli byl přímo jeden moment, a i když možná to bylo teď pár měsíců, dva měsíce zpátky, když jsem asi koupil ten byt, když jsem jako v něm fakt stál, řekl jsem si, ty dobrý, jako, to je moje, a jako koupil jsem si domov, víš, že? Mm -hmm. Asi v ten moment jsem si řekl, ok, mělo to smysl prostě, to už je takový ten, ten stabilní pilíř, že tý do, té doby jsem jako nic neměl, že jo? a teď jsem si řekl, jo, máš tě, mám jako střechu nad hlavou, která je moje, pak jsem to vnímal úplně jinak, no. A vím, a že to, třeba... že je tvoje, myslíš, že jsi zakoupil celý, jakože jsi vysolil si prostě 10 megazabit? Ne, jakože formou hypotéky, ale to je... Uh -huh. Jak bym ten bigger picture, tak jako jsem to udělal. A yes, jako máme yes, to yes. trošku vizualizovaný líp, tohle. Ale um, v tenhle moment jsem si řekl, že to tak má smysl, no. Že to bylo jako, Při jako... pořízení toho domova teda. Jo, já jsem vždycky jako šetřil, se jsem nějak jako za nějaký věci, nezděl ne, jsem jako na dovolený a tak, protože jsem věděl, jako, že proč to dělám, respektive nedělám. A teď už si říkám, že můžu trošku si vycestovat a tak, no, že už mám ten stabilní věc. Že už věc, máš věc. ten pilíř jako mm. A... To je zajímavý, to je zajímavý, že jsi to měl právě takhle. No. A myslíš si, že by se k tomu třeba dostal i bez toho, kdyby si, ses... víš, nemrzelo tě potom třeba, že si v úvozovkách tolik šetřil, nebo že si tolik třeba necestoval. Ne, lidi jako Vždycky strašně rádi cestuju a říkají mi, jak o to přicházím, o ty zážitky, ale tak těmi 26, jakože dítě já můžu cestovat kdykoliv. Víš, že mm -hmm. když si teď koupím barák a i kdybych třeba teď ještě 10 let furt jenom nějak grindil, tak mi bude pak 36 a to furt můžeš cestovat. Jakože to ti neuteče nikam. Takže jako mám v plánu cestovat, ale podle mě nejvíc, kdy budu cestovat, bude třeba, až mi bude 50 třeba. A není to tak, že je škoda připravit se o ty zážitky v tomhle věku, že třeba teďka to, to, cestování bude mít jakoby jinou perspektivu, kterou už potom v těch 50 nebo 40 nebudeš moc zažít? Ne, to ty lidi třeba jako takhle? To je možné, já nevím, jestli bych si ale z nějaké jako kultury v nějaký zemi něco vzal. To bych tam asi musel být díl. Třeba vy jako si byl ty na bale, ty jsi tam byl jak dlouho? Mocná, asi 40 dní. Ale už je to dlouho, že převezmeš nějaký. Jo, no, už to bylo takový, že jsem měl pocit, že tam trošku žiju. No. Tak, ale z té kultury něco převezmeš. Když mm -hmm. tak, mm. na týden, to je málo. To nepochytíš nic, takže já prostě beru z lidí jako nějaký věci, které jako je různé perspektivy a tak. Ale určitě se to dá i z cestování, ale může tam být dlouho. Což mm -hmm. já asi nejsem rád, jako na to být někde dva měsíce třeba a jako čerpat z toho tu kulturu a mít nějaký nový pohled na věci máš nějakou vysněnou destinaci, která by byla ta, do které by si řekl, tak v těch 630 tohle bude to první kam prostě. My teď jo, po závodech letíme do LA, budeme točit tam jako obsah a tam chci, protože je to taková ta fitness meka, že jo, že já když jsem koukal na Pumping Iron a, Arnolda až celou mm -hmm. tuhle mm -hmm. éru, tak vlastně to bylo tam, to je tam meka, kde tam je Gold's Gym, je tam Venice Beach a všechny jako ta fitness scéna tam vlastně je. Tak tam jsi ještě nebyl teda? Ne, nikdy, nikdy. No, tak to bude, to bude top content, ne? Až tam mm, prostě... Máme v plánu, no já právě mám po těch závodech prostě mám chvilku třeba pět dní večilu a pak jen tam a tam bude jakože dovolená plus prostě budeme točit. A jak dlouho? Nějaký deset dní to vychází, no. Tam se těším, že to. Se těším těším se se na to. to ale se mi líbilo na Islandu. Tam bylo nádherně, tam jsem jako znovu. Tam jako chci znovu. Přijde, že tam trošku zapadáš tou svojí perzou, svojí Byl jsi tam někde nebo ne? Nebyl, ale hrozně bych tam chtěl. Prostě vlastně no. líbilo, tam je to fakt super. No. Já tam chci ještě jedno, a jsem právě cestoval sám, jako taková psychohygiena. Ne, že by mi něco, bylo. Jenom třeba na čtyři dny, já jsem si prostě jenom měl jsem hotel, tý auto a jel jsem kam jsem chtěl a pak jsem se vrátil. Víš, koupíš se v té modré laguně. Hmm. Prostě seš to takové. takový, to bylo fakt super a určitě chci znovu a znovu chci jako solo, že fakt tam chci občas takhle jet, vyčistit si hlavu a jít zpátky. A má, máš, když jsme, když jsme u té hlavy, přijde ti, že máš právě jako tvůrce, influencer, člověk, který ho lidi znají že ta hlava se jako zasírá jako víc tady v, tom, tady v tom odvětví, že to je jako složitější s tím? Ne, myslím si, že to má na mě takový vliv, ale podvědomě asi jo, spíš skrz ty čísla, že kolikrát je třeba teď YouTube, ti ukazuje ty těch tvojich top 10 videí, že jo. Mm -hmm. A ty třeba děláš nějaký video, dáš ho tam, říkáš, že to je super video, a ty třeba je... 9 z 10, 9, jo, jo, 9 ze 10 <laughs> třeba si říkáš, hej, co je špatně, ale přitom soupeříš by sám se sebou, je to vlastně je úplně jedno tak možná tohle mě trošku podvědomě si říkám, jako že hm, tak co udělat trošku jinak, no. Ale asi mě to jako nezžírá úplně. Já tím asi tím nežiju tolik, že bych tam jako dával všechno. Jo. Jako já dám tři, čtyři storky za den, maximálně někdo dává jako fakt hotel stories a točí celý svoje dny. A jako jsou takový tvůrci. Ale i tak je ale já... to docela dost, jakože je to, je to víš, je to everyday, mm -hmm. Yeah. Furt mu zapojuješ vlastně tu hlavu. Jo, jo, jak vydat čtyři storky denně je jako náročný, když se to nezdá. Mm. teda, ne, nemusí každá storka něco jako nutně jako sdělovat hodnotného. Jako můžeš vždycky jenom něco ukázat, mm. ale jako pro tebe, jako pro toho tvůrce, znám to sám, jako že si říkám, něco bych jako vlastně chtěl mm. vydat, ale ten den si říkám, teď já vlastně ani, ani nevím, co bych teďka chtěl vydat. Tak jak cvičím, takže to je furt nějaký fitko. Mm -hmm. Něco z tréninku, nebo nějaká forma, nějaký jídlo. Jako málo, co tam je z osobního života. Tam nikde nebyla jako rodina nebo tak. To tam nedám vůbec. Ani ty blízký kamarády. Mm -hmm. To si jako držím tenhle můj, můj okruh. Jako, jako že, go... že ho držíš prostě v soukromí a s to nezdílejš? To mi došlo, že já vlastně nevím, jestli jsi zadanej nebo nejseš. – Teď nejsem. – Nejseš, jsi single. Mm. Tak dáme tady. <laughs> tady Kuba, hezký, potetovaný, nezadaný, můžete psát. <laughs> Ale lidi třeba, jako já, já, já byl byl zelený, že jo? ale lidi to třeba nevěděli, protože to na ty sítě nedávám. No. no, možná proto i já jsem teďka nad tím úplně to, že vlastně jako znám to co, to, co. chceš vlastně sdělovat, tak, tak to znám všechno. Znám to cvičení, znám nějaké tvoje možná jako myšlenky a tohle, mm -hmm. ale vlastně to soukromí je pravda, že, že toho o tobe člověk moc mm -hmm. neví. Jako z toho, Odkryl z toho. jsem hodně toho soukromí, je skrz teď ten byt prostě a ty svoje daily vlogy, že tam ukazuješ uh -huh. už prostě víc toho, toho, soukromí, že jo? Předtím to bylo jenom, jenom fitko. Mm -hmm. Jenom je kuchyň, tak. No, ale lidi chtějí asi takový to autentično, no, takový to fakt ten, to tebe chtějí. A bylo pro tebe těžký se ze svý z introvertní, nebo já ti vnímám teda jako těžkého introverta, ty hmm. se tak sám popsal, tak proto tě tak vnímám. Je, to tohle to něco, co do toho jakoby zasahuje? Do, do, když chceš sdílet ten by, tak chceš ukázat tady to, jestli si musel trošku se probojovat skrz tu introvertní povahu, že, že už je to něco? Hmm. Nebo je to o tom, že tam jsi prostě sám, žeš tam jako není tam někdo kolem tebe? Jestli je to víc o tomhle než o tom, že na tebe kouká prostě 100 tisíc lidí třeba? Nějaké hmm, nějaký jako... Nic jako negativního tam necítím, protože zase ty lidi se mnou jsou už skoro 7 let, budeme točit tenhle rok vlastně na YouTube. A tím, že to je právě komunita, tak já jim chci říct, jako, že spíš jako ne, že hele, se být, ale že hele, co jsme, co jsme dokázali spolu všichni, víš, jakože být super. A jako spíš jim ukázat, jako, že hele, děkuji, prostě díky vám mm. tohle je možný vůbec. Tak spíš Takže spíš tam, tohle tam necítíš jako ten, ten introvertní <clears throat> tlak, že by říkal, hele, daj prostě být, ukazu, víš, jakože. Ani ne, protože to je přesně tou komunitou. Proto já třeba, když jdu... a je to hezký, že to vlastně cítíš jako by, i, i, i u sebe, že, že to, jak kdyby, jak kdyby tam byli kámoši s tebou vlastně. Jo, – jo. A mluvím asi je trochu jinak na svých videích a v rozhovorech, protože třeba v rozhovorech nemluvím ke své komunitě čistě. Mm -hmm. A už tam jsou jako jiní lidi a třeba nechápou můj humor a tak, <laughs> ale když třeba jsem ve svém to jsem úplně sám sebou, jakože tam řeknu cokoliv. A oni, jak už jsou právě jako komunita, tak to jako by chápou a neřeší to, no. Mm -hmm. Takže nevadí mi jako nějak ukazovat ty svoje soukromí, protože furt ukazuju, kolik chci, kolik uznám za vhodný, ale vím, že to ukazuju jakože svým lidem. Mm -hmm. Co, co ti je třeba bytostně nepříjemný, když si vezmeš tady tu svoji práci, toho jakoby influencera, určitě tam je něco, co musíš dělat, ale třeba se ti do toho tolik nechce, ale víš, že to je nutné pro, tu, pro to, co vlastně děláš. Že si něco takového mm -hmm. teda je, protože přijde mi, že se s tím docela dost vyrovnaný, třeba tam nic takového ani není. Občas asi jako natáčení třeba na veřejnosti, to je furt pro mě víc tu z komfortní zóny, ale já ho furt víc a víc dělám, abych se jako v tom oťukal, že pak ti lidé jako jeans to není, že jo. A asi cítíš určitou zodpovědnost určitým lidem, když třeba ti něco třeba napíšou nebo tak a ty jim třeba jako nevypíšš, a oni to berou hrozně jako špatně. Zříkáš, mm -hmm. že ale já jako už nestíneš jako všem prostě a Nechci, a odepi, někomu někomu já se snažím jako dost, ale Takhle. Šlo by odepsat úplně všem, ale už by to vzalo tak velkou část toho dne, aha, aha. že jako. A to by ti to po, po vybělo, no, ale to trošku ale jako by to šlo, ale říkám hmm. si, tak já ty můžu prostě tyhle dvě hodiny využít na něco úplně jiného. I kdybych si šel dělat jogu, cokoliv, prostě, meditovat, nevím, ale asi nechci ty třeba ty dvě hodiny jenom čistě odepisování, takhle věnovat tomu, že jo. Tak spíš tohle hlediska, třeba ještě i potkaj. a ty třeba nemáš úplně náladu. A jdeš se sluchátkama a s nákupem v rukou, víš co, a ty těchto hmm. zastaví. Ale on má hroznou vidí. Hmm. A pro tebe to je, že polož ty tašky, vyjdi sluchátka a naladíš se trošku na to, abys, ho jako, abys to na ně jako nějak nereflektoval. Tak spíš tohle hlediska. Ale naopak, pak ti to zvedne tu náladu kolikrát, když ti něco hezkýho. To zase je dobrý. Vlastně, to se mi jaký stalo, že jsem občas třeba měl špatnou jako mu a někdo mě chtěl zastavit a já jsem nejdřív jako nechtěl, pak jsem povolil, byl to třeba mladý kluci nebo něco a vlastně mi řekli jako nějakou hezkou věc a, a nakonec jsem odcházel ještě, jako, ještě, ještě víc jako natšenej. No. To je super, no. Každopádně je... líbí se mi, že, jsme, že si ty čísla, tohle, protože mi přijde, že jako ve tvůrcovském světě, že často jsme právě hrozně koukáme jenom na ty čísla, nekoukáme na to, že budujeme, že třeba může budovat člověk nějakou právě tu komunitu, že to dneska už není o tom být. Dny. Znám influencery, který vůbec nejsou mainstreamoví a mají mm. super komunitu a vydělávají dobrý peníze, víš, jako, že to je úplně, že to někdy to může být jako zkreslený, tak jak, jak, nezab, jak nespadnout do toho, že člověk je nonstop ovlivněný jenom tím, že vydá video a je jedno z deseti, osm nejlepších, nejlepší, mm. tady 100 tisíc views za den, tamhle 50 za rok. Jak to myslím? Nevinovat se asi tolik Ostatním tvůrcům, porovná to s ostatními tvůrcama a jejich číslama, a asi víc hrotit komentáře a reakce a lajky, než třeba ty čistě views. Uh -huh. A znamená to i ty negativní uh -huh. řešit jako a odpovídat. a Záleží, co to je, když jsou jako nějak konstruktivní, tak jako logicky jo, vzít to jako k srdci. Uh -huh. Třeba někdo, někdo ti řekne, jako, že, hele, vlog super, ale byl tady horší zvuk, tak uděláš co? Prostě koupíš si nějaký port nebo něco, uh -huh. podeříš uh -huh. to jako, to je v pohodě takhle se je ví ten, ten content, že jo. Pořídíš novou techniku nebo nový studio, že jo. <laughs> si <jo>. posuneš to. <laughs> – Podle že, že mám černý studio, tak jsem udělal černý, tohle jenom jsem přidal pár věcí. <laughs> – Tohle je hezký, je Ale určitě řešit právě, no poslouchat tu, tu komunitu, co chtějí oni, no. Ono se to pak zlomí. Lidem jde o to, že chtějí to strašně rychle, ale to trvá. Je to prostě grind. A je, oni jsou třeba namnocený z toho TikToku, že jako dají tři videa a už hmm hned má 100 tisíc nějaký, jenže, na to bude, to takhle ne není, že jo, to my jsme budovali 10 tisíc odběratelů celý jeden rok, konstantně, každý video, každý ten jeden video rok. A rok to bylo, jo. A dali jsme 10 tisíc a já říkám, super, to byl plán, jakože to byl fakt plán Aha. dělat těch 10 000. ale dneska to chtějí strašně rychle a čekají těch 100 tisíc třeba za rok, dva, což nejde, jako to, to, to trvá prostě, nebo jako jde to, ale ne formou komunity, ale formou... Ehm, kontroverzních témat a, a Jasný. hostování někde, víš, jako, tam a má a... Jakože v jednom níži nějakým konkrétním, hmm. jako komunitní věci, to to, tyjo, to to je velmi těžký, si myslím, že budou je. jako stokáno. A právě já říkám, ten zlom, ten zlom jako mimo, ten přesah mimo fitness, jsem vnímal po šesti letech až. Hmm. A já jsem si říkal, že v pohodě, to součást toho. Ale že já, i kdyby i zůstal v té bublině fitness celou dobu, tak tam je ta komunita, ale já chtěl nějaký ten zase růst, no. Proto mm -hmm. přemýšlíme už trochu i o zahraničí teď. Takže nějaký možná jakoby English-speaking mm. Přemýšlíme o tom, protože mě baví ten fitness. A já ten fitness jsem už jakože víc mě na tom stropě. Že to tady dobil prostě, to asi no jako, Ten rybník je tak malý, že, jo, mm. že třeba 100 000 lidí jako fakt aktivně sleduje fitness, a víc už ne. A já si říkám, hej, chci růst, ale chci dělat furt dál fitness. Hmm. Co mi zbývá? Chceš s tím fitnessem, nechceš to začít hmm. motat do úplně jiného. Jakože furt si točit tohleto, i ty vlogy mm -hmm, a tak, mm -hmm. i klidně se a tak to mě baví, ale chtěl bych ještě něco navíc, ten fitness třeba furt točit, protože v tom, to mě, já se v tom pohybuju 11 let a bojím mě to a celý život se točí kolem toho. Tím pádem budu točit to mě nejpřirozenější. Tak se říkám zahraničí, no, bychom jako eventuálně chtěli. No, tak a... to bude, to bude super, to good luck. <laughs> to bys byl možná jako jediný v Česku, ne? Kdo, kdo vzal fitness na. Fitness, v tu kulturistiku. Čistě, čistě fitness, asi jo, čistě fitness, uh -huh. jo. Ale to by fungovalo formou, že já to vlastně musím bloknout pro Česko a Slovensko, ne, nešířit to tady a jít tak by od nuly. Uh -huh. Což zase bude trošku i takový kouzelný, že jo. Prostě přešit, no, že hej, dostý z super. No, to, je to, je bude, právě, to bude no. hezký. A hlavně už jak tím máme jako to know-how a techniku a víme jak na to, tak to bude asi snažit v tomhle. Tom. To a zároveň těch, prostředky, uh -huh. že jo, že právě můžeme třeba letět do toho LA na vlastní jako uh, náklady a prostě točit tam. To je super. Dřív by to nešlo, že mm -hmm. jo? Jsme točili prostě u rodičů v kuchyni a... To je pravda, no, to je pravda. Takže záleží. No a ten český kontent bychom chtěli zároveň trošku zavřenout do té kinematografie. Do kinematografie? Mm. Jako myšleno dělat věci jako prostě víc... Víc jako cinematik, Víc jako... Víc ne. Ready? Vyloženě krátkometrážní filmy. Vyloženě krátkometrážní mm. My jako jeden jsme už dělali. A jako v rámci toho, toho níša, v rámci té kulturistiky? nebo ne, ne, v rámci úplně mimo. Úplně, úplně mimo. Jo. Jo, jo. Mě, okay. mě, baví jako tvořit. No jako, to vůbec prostě... neřekl, to zajímavý. No my jsme udělali jeden, jeden krátkometrážní snímek, jak jmenoval se Spánková paralýza. Byl takový hororový. A je to někde? Přímo na YouTube. to byl je hlavně, to nevím, to, okay. já, to jako, já to myslím jako hlavní přímo video, jako trailer aha, kanálu. Aha, aha. A to má třeba jenom 6 minut, je to krátký. A hrála tam vlastně i ta To se musím podívat, to jsem doplnit knowledge. Tak to právě a to byl takový jako test, že co lidi na to. A mělo to úspěch, jak jsem si říkal, OK, já a můj kameraman vlastně, Petr Zoubek jsme si vymysleli další dva, tři takové snímky a akorát je musíme zrealizovat. A Při tam bych… – Tak let's go, to taky nikdo nedělá, Tohle. Ne, moc moc ne, no, protože on je to drahý, ono je to fakt jako drahý, jo, ty bof, to. Když chceš jako fakt produkčně to udělat dobře. Jo, jo. Ale mám v plánu jako udělat klidně celovečerní film jednou. Nevím kdy, jestli to bude, za rok nebo za čtyři, nevím, ale vím, že jednou tě pozvu na premiéru. <laughs> Beru za slovo, vystříděte tohle, že tam nebudu pozvaný. je <laughs> naši popcorn. A vím, že to prostě bude. Jako, a chtěl bys že... i hrát, nebo čistě jako produkčně se o něj zajímat? To uvidíme, jak mi půjde. Jako já jsem teď tam hrál tu hlavní roli, ale protože tam nejsou žádné jako dialogy a tak, takže to jsem zahrál. Mm -hmm. Když tam bude o dialogy, zahrá nějaké emoce, to už uvidíme. Nechám to posoudit prostě i prostě Petra jako kameramana a on je zároveň jako režisér a A aby mi řekl, hele, ten film je super, ale kazí to tvoje hraní. Když se to stane, tak mi nedělá problém mít nějakou vedlejší roli mm. a být za kamerou. Mm -hmm. Ale já miluju filmy, kinematografii, a česká kinematografie je nic jako nového revolučního tady není. Je to prostě je to to komedie nějaká. Je to stejný herci. Jo, jo. Jo, jakože je to hrozně recyklovaný jenom fotokola. Říkám si, hej, to ta škoda. Tak jsme no. udělali takovýhle hororový snímek, a chtěl bych právě udělat pár dalších krátkometrážních, a potom, až jich bude třeba pět, si říct: Hele, jo, dáme celovečerák. Hmm. A pak nevím, jestli se bude trvat toho natočit tři roky, nevím. Hmm. Ten už bych asi nedal jako na vlastní jako pěst, protože to už je řádech jako milionů, celovečerný film. Hmm. to už jako... No, pokud bych to chtěl opravdu jako ve velkým a opravdu jako v kvalitě. Když už bych dal jako do kin nějaký film a ne někde tady jako hmm. nějak si dát v letním kině tady jako premiéru, tak bych do toho chtěl jako dát fakt jako. 100%. A ta ambice je opravdu to mít v kinech jako of, official, oficiální produkce, oficiální všechno. Minimálně jako premiéru prostě si dát někde. Yes. No tak to, to, to možná ti udělám radost tím, že já se o to taky zajímám my jsme s mojí partou s, s klukama před pěti lety točili právě filmy a máme ještě na YouTube kanál jmenuje to Golden View Films Aha. a natočili jsme čtyři nebo pět filmů jako, jako celo večeráku mm -hmm. mají třeba hodinu a vždycky jsme si soukromou premiéru dělali v Kině, kam přišlo třeba na 250. 300 lidí. – A dobrý pocit, ale ne? – Jako úžasný, jakože to bylo super. A to ti pak snad pošlu tenka dál a zeptám si na názor. – Protože já to moc nevidím v Česku. A vidím takový ty amatérský, kratkometrážní to, jako jo. – My jsme to točili na telefon právě, ale bylo mělo to hodinu prostě a dali jsme to do kina prostě, takže. – No my jsme točili těch 6 minut, 13 hodin. – C, nejde, no. – A protože já jsem řekl, že uděláme to na 100%. Schválně, jak bude vypadat 100%. A bylo to super. No. Ale to je v pohodě, vlastně, když to tak vezmeš, tak jedna minuta, dvě hodiny ono to odpovídá sice. Celo... To odpovídalo jako. i u nás. Jedna minuta filmu zabrala cca hodinu natáčení a dvě hodiny editování, mm. třeba takže vlastně z hodinového filmu bylo no Přesně kvůli tomu, jsem tam měl dalšího kameramana, který točil behind the scenes, aby lidi věděli, že vůbec co to obnáší těch šest minut. Mm -hmm. A bylo super jako sledovat i ten proces. To tím. Mě baví jako sledovat ty lidi, jak každý je profesionál v tom svém a teď se spojí. A, a taková to symbioza to, to, to je mega. A baví, Tě, baví tě hrát? Jakože baví tě být, jako... Jo, já už jsem před kamerou jako komfortní, takže u, uvidíme, až budeme hrát nějaký jako větší role, že třeba budu muset Zahrát ten vztek. Někdo viděl vztek, že jo, tím pádem, jako, že vstek. vztek. <laughs> já si tě nedovedu moc představit na svém. Právě, to ale se to se je extrémně úplně Super. Jakoby... Já jsem takový hrozně jako monotónní, bych řekl. A teď najednou, když budu muset zahrát jako emoce, tak naopak pro lidi to možná bude zajímavý. Takže uvidíme, jak to půjde. Ale tam vidím ten potenciál toho, že třeba když mi bude 50, i 60, kdy nepojedu fitness takový bomby, že jo? Tak ale můžu prostě se věnovat filmu. Že tam vidím ten přesah jako do budoucna. Ne, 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 neinspiroval se třeba u Arnýho, že přes no, vlastně, Jo, vlastně, to jsem říkal, že do, politiky půjdu. vlastně, vlastně, tak ten šel přímo přes ten svůj jako vzhled, že jo. On nebyl jako Ale já, já si myslím, kreativní. že právě, že jo, ty, ty, tím, jak jsi jako velký, specifický, máš prostě jako svaly a tohle, mm -hmm. že, že vlastně máš něco navíc, jako něčím specifický bys mohl být pro nějakou třeba i profi produkci, jako zahraniční mm -hmm. v tom. To říkal co? lidi, no, že proč nehrajou někde že v Hollywoodu nějakého toho, jako Viz Jason Momoa a tyhle ty no, typy. No, no, přesně ten podobný typ. A já se spíš jako vidím jako toho tvůrčího, kreativního člověka, že, který ti vymyslí ten scénář. Fakt, jo? Hmm. Hmm. Mě baví tvořit jakoby cokoliv. Já, já... Mám rád... To je zajímavý. Podle, od pohledu bych tohle tebe vůbec neřekl. Tohleto. Řekl bych, že jsi právě ten, ten tvrdý typek, co umí rubnout tou činkou. Ale tohle to, vlastně doma, mi to dělá radost, no, že, že, to slyším, že to je, no, to je fakt fajn. A doma si píšu básničky. A... To, je, to je úžasný. Jako, že jak, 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 to někdy může klamat, víš? Prostě seš volkový borec tohle, jak si člověk řekne. Jo, ale lidi hodně jako škatulkují takhle, že třeba jo, vidím jarnou si, domorodec, ten prostě jenom zvedá sype a to všechno. <laughs> to ti někdo jako řekl už někdy? Jo, vždycky, Teď, teď taky prostě vyšel ten rozhovor na The Mac, kde je úplně jiná cílovka, než mám. Hmm. A taky, tady ty steroidové hlavy tam nezvěte. A to je člověk, který prostě mě jako nemá nakoukanýho. Jo, protože jsem jenom hromada masa, co benčuje, víš? Jo, mě se to děje, ono se to děje asi každému v nějaký bublině, že vždycky těma jako. Mě, mě teď, já jsem včera poslouchal nějaký stream a o mě zase někdo řekl, že jsem ten týpek, co si z do podcastu a ptá se jich na body count. Ale je to, chápu, proč to je, protože třeba vyletěly dva klipy, kde jsem to yes, jako schválně no, no, udělal, jo. ale to, že tam bylo 80 podcastů a jenom 20 z nich byly holky, a pak tam byly vědci, mm. Jinek medřický, víš, jako, že úplně DNA nějaký genetický, genetický jako podcasty jsem tam měl, tak to už lidi, protože mm. to už taky ten týpek jako neřekne, a neví. No, se no, širokou široký, publikum se dostane no, právě Dazely, to, nebo to no, no přesně, víš, přesně no. něco kontroverznějšího, než zase jo. něco, a co. je tě takhle, to když má herec roli, třeba Robert Downey Jr., to je prostě hmm. britský Iron Man. A to je Harry Potter prostě ne, no. To bude prostě už zaškotulkovaně. Yes, yes, prostě budeš navždycky. – A že třeba už zahrali další x, x hmm. jako rolí skvělých, to už jako lidi musí se To je pravda, no. To je pravda. To je dobrý se právě. A dá se tomu jako předejít tohle tomu, jak v, tom, v tomhle, v tom světě, aby ti lidi neměli hmm. zaškatulkovaný, to no. je to něco, co je součástí tohohle z toho? Co to prostě máš. <laughs> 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 jako, jako, co s mě, jako máš, jako máš jako chuť vůbec přesvědčovat o něčem, jasný, jako obhajovat jasný, se. Jasný. Ty víš jako sám, co děláš, jestli to je dobrý, jestli to má smysl. A pak ti to je jedno. A to je asi ten klíč, že jo? Bejt to, že já to vím, to, že já jsem s tím v pohodě, hmm. že to je ten základ, to je to zdraví, že tak Prost, by to bylo. No, jako, že jako upřímně sám k sobě. Hmm. Mám tady na tebe takový dvě, dvě zajímavé otázky, jenom řekn, to nebo to, jenom tak, aby hmm. jsme trošku přerušili, Aha. přerušili tu vážnost. Uh, božský sex na jednu noc, nebo průměrný dlouhodobý vztah? Přímo dlouhodobý vztah, jo. Průměrný dlouhodobý vztah. To znamená, že tam ani nebude ten božský sex v tom průměrném dlouhodobým vztahem, Protože... No, asi, asi ten průměrný dlouhodobý vztah zase. Jako, furt si máš jako koho jako přijde tak, že jo, než jako ta jedna boží noc. Jo? Co tebe, ne? Co by to ty? Já se ptám. Já, já, <laughs> já nevím, jako... já vlastně, vlastně sám nevím u tohohle z toho, taky bych nad tím musel přemýšlet. Tak, tak je to byli. jako jednorázová jaká noc. No jo, ale zase třeba průměrný dlouhodobý vztah tě může dlouhodobě zprůměrňovat jakoby kvalitu života, kdežto ta jedna božská noc ti vlastně nic nesebere, ale ani ti zase nic jako nedá, to je pravda. Ale jestli ten průměrný dlouhodobý vztah, jestli... Nevím, jestli si ho třeba někdy zažil nějaký jako průměrný vztah, kdy jsi řekl, že jak tady je dobrý to ukončit. Ale asi máš pravdu, hmm. že i, i ten průměrný vztah ti něco asi dá. Asi jo, tak on ten, že je průměrný vztah, ne, že by tě jako zprůměrnil jako osobnostně, má těžko říct. Těžko říct, těžko říct. Každopádně, když bychom se měli jenom rozvinout ten vztah, tak ty jsi teďka nezadaný. Je to něco, co si užíváš, nebo bys to rád změnil? Teď ti to tak, jak to má to je teda hodně čerství. <laughs> to je hodně čerstvý, jo. Takže... Já jsem mám, já právě neznám ne, ten ono tvůj to je čerstvý, že třeba pět dní čerstvý, jo. jo, takhle. <laughs> takže to máme, já máme, to podobně čerstvý. <laughs> no, takže já jsem to ani jako nějak pořádně ještě asi jako nespracoval a většinou, Dobře. většinou až postupem času mi dojede tohleto. Ale já teď jak mám přípravu na závody, tak se fokusuju fakt na to a tu energii, který mám teď míň skrz dietu, věnuju prostě fakt tomu, mm -hmm. abych neměl čas přemýšlet jako nad nějakýma věcma pak nás čeká ten trip do LA, to je koncem listopadu, pak bude prosně, to už se na Vánoce, podle mě do konce roku se přežiju v pohodě. <laughs> hlava, hlava, zaměstnaná, to je důležité. <laughs> ono se to všechno jako snad snáš mm -hmm. prochází, když má člověk tu hlavu aspoň trošku jako něčím zaměstnanou. Ještě druhá otázka. Přežrat se do němoty a zažívat ten pocit celý den, nebo raději pustit a zažívat ten pocit toho hladu celý den? Asi pustit. Já jsem nikdy třeba nedělal půst, ale většina lidí, co to dělá. Ty jsi podle mě dělal. Já jsem jeden z nich, tak, který to vychvaluje. Že pak se cítíš hrozně jako soustředěný, vyčišť, vyklidněný, takový, mm. víš, takový, že tu energii má, jako, že ty asi jako hrozně chcípáš hlady a pak se předáš takového módu, jako... Když přežiješ tu kritickou fázi Aha. toho hladu, tak pak je to zajímavý. No a to jsem neskoušel teda. Doporuču. Ale prý, prý je, to zajímavý. Je to jako dobrý. Ale obecně jako doporučuju, Neže hladovky, ale dát si nějaký detox, to jeden den vyčistit. Mm -hmm. No doporučuji to i tobě já jsem Já jsem nedávno viděl takový zajímavý dokument s Chrisem Hemsworthem, je to na Disney+, Plus myslím, a jmenuje se to Limitless. Mm -hmm. A jeden ten díl je o půstu. A on mm -hmm. tam právě zkouší půstovat vlastně čtyři dny, 72 hodin, má tam na to jako odborníky mm -hmm. a popisuje tam, co se všechno v těle jako děje. A to, to, to vlastně to nej, nej, co se jako v těle děje, je to, že... Ty když vlastně do sebe dostáváš nějakou potravu, nějaký jídlo, nějaký živiny, tak ty vlastně živíš i to špatný, co v tom těle máš a tím, tím vlastně zabraníš tomu, aby to přirozeně odešlo. Ale když to vlastně přestaneš dělat a budeš pustit, tak ty ty mrtvý buňky, které ti vlastně jako hmm. neškodí, ty to vlastně jako nevnímáš, že by ti to nějak škodilo, ale dlouhodobě tě to může ovlivňovat, tak vlastně odcházej při tom půstu, protože to tělo je začne požírat. To tělo vlastně požírá to to, samo sebe. To ta aut tak, je, je, je. I proto nějaký ten výraz. Ale vlastně to mě na tom bavilo a říkal jsem si, tvoj, to je vlastně je, pravda, je. že když tady to člověk bude jenom začas dělat, tak i to přispěje tomu, že třeba budeš mít nemocnej, si myslím. Teda. Určitě na to jsou i nějaký studie a tohle, ale, ale doporučuju to zkusit. Já jsem teda nejvíc dal 60 hodin, protože tu ten, ten třetí den už jsem nezlát. Už jsem měl 120 tep permanentně. A protože že to tělo začne jet na vyšší obrátky, aby, protože nemá, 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 ty, ty potraviny a ty, ty nutrie. A pak jsem to už nedal. No. Ale bylo to zajímavé. 60 hodin. Bylo tep byl 120. jo? Hmm, – třeba 100, 110. Byl jsem v kyně. A nemohl jsem, se na to, nemohl jsem se na ten film ani soustředit. Že třeba mezi 90 a 120 je moc, ale stop 110 třeba, 90 až 110, hmm. což je jako na moji postavu, na mojich 80 no, kg, je to jako randa. Jako, mm -hmm. Já mám klidový třeba, až jako já se ráno zbouzal s, ho, s hodinkama a třeba jsem měl 30 v noci. – Ty vole, z zachránku na ty hodinky. – No ale nevím, jako jak, jak tím jak sportu, tak ten klidový mám hodně nízký. Jo. A kolik máš třeba klidový? ty klidový? – 60 Hmm, tak 60. to já měl tak, taková těžký normálka, těžký, tak, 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 tak já jak tak, jsem jo. těžký, velký, to, to Ale jako to, to i tak je dobrý, prostě jako, šla, že, ne? že jsi jako na to, jak jsi obrovský, tak... Tak já jako dělám kardio. Hmm? Že je vidět, že tam jako mm -hmm. to, to... já ho nedělám můžu... jenom z hlediska jako diety, ale yes. prostě kvůli srdci. To tak. jsem si právě řekl, uh, říkám veřejně, abych se k tomu ještě víc, víc upsal, ale příští rok v Dubnu chci půl maraton dát. Buď chcípnu, nebo ale jako... Jdu na to. Znáš Davida Gogince? Jo, jo, jo. No, tak blázen, no, si, ne, no, říkám si, hej, zkusím po maratonu. To je skoro nezdravýho ho sledovat, protože ten je schopný, jako kvůli němu jsi schopný se rozhodnout do spousty věcí. jo, jo. Jsou jako, jako on, to jsou šílené věci. On dal třeba sedm ultramaratonů, sedm týdnů po sobě, zaběhnul 205 mil běh, to je kolik kilometrů, 300 něco. To <laughs> je prostě. A on má tu hlavu. On, on, já nevím, jak to dokázal, ale on, on prostě... On nebyl nejvy, ne? Navy, Navy, jo, jak... on byl tlustý jako dřív. Uh -huh. Ale on se nějakým způsobem naučil asi dávkovat ten dopamin v průběhu toho, že prostě už nemůžeš. Znáš takový to, když nemůžeš. A teď ti hraje nějaká dobrá hudba, která tě hrozně naladí na to. Ty to ještě hecneš Jo, a přijde mi, že Gogin nějakým způsobem tohle se naučil programovat. Že no. on třeba nemá hudbu nic, on prostě jede jenom v hlavě. A běží prostě a zaběhne všechno. Normálně všechno prostě. No je to neuvěřitelný, no. Ale to je třeba jako Wim že jo? A extrém Wim Hof. Hof, a co jako udělal, hmm. jako by vylezl, já nevím, hmm. Kilimanjaro, nebo co to vylezl, prostě bez trička, bez bod, zaběhl maraton, no. prostě bez pití, nebo něco takového. Já si vždycky říkám, jestli tady to jsou lidi, kteří jsou ve smírem jinak jako nastavený, anebo hmm. jestli vyloženě oni sami se dokázali tak dobře naprogramovat, že zvládnou tyhle ty brutální, jako. Myslím, že to je schopný zvládnout jako každý, když by chtěl vyloženě a soustředit se na to? Já si myslím, že jo, když tomu minuješ dost času, protože. Jak jsem se bavil o těch myšlenkách, to je asi právě verný tímhle tím letím, no, že to je v té hlavě. Že to fakt naprogramuješ hmm. a změníš. Fakt je to prostě jenom o té hlavě, o těch myšlenkách. No. Oni ty korigují všechno kolem toho do toho. Hmm. Myslím si, že to jde. Nebudu to zkoušet, ale myslím si, že to jde. Tak zkusíš si to možná, ten maraton bude taky jo, tam čelem, jo. Že jo? Tam je, Já se těším na to právě jako do jaký fáze se jako dostanu, jako mentálně, víš. Že hmm. budou úplně tak jako ten moment. Víš, že si řeknu, ty teď jdu jako tím dnem a chci to doběhnout. Takový challenge, jako vůči sobě, vůči mě, jako, že tam nic nevyhraješ, že jo, tam vlastně prostě si půl maraton, jo, se zapatíš. to pro sebe prostě. Jo, asi. ale chci hmm. pak říct, jako, že já jsem, jsem, jsem pišný, že jsem to jako dal, takže začátkem roku hned začnu nějak se připravovat, jako běhat pravidelně. a oh, no. A zároveň taky lidi píšu takový to, že ty vídeš schody a zadejcháš se, ta váha je k hovnu. A já chci ukázat, že hej, není. Prostě. že jsi prostě atlet, že to není na tom být, Jo, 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 jako... právě. Jako, jo, budu mít třeba, pro mě třeba o 10 kg méně než teď, když to budu běhat. I tak to bude 120. Ale. Hmm. Právě je tady skupina lidí, která by řekla, že nemáš absolutně žádný právo na to si dělat srandu z někoho, kdo třeba váží stejně jak ty. Víš, jak to myslím? I, i, i máš, jakože máš právo úplně komukoliv se smát. Jakože komukoliv. Prostě internet prostě jako tak. Já mám hrozně černý humor, a spoustu z toho ani nemůžu logicky říkat na videích, jako furt mám nějaký záběr. Já, já, to mám stejně právě, mám to stejně. Ale mě napadají vždycky, to je třeba kamarád Emanuel, znáš Emanuela? Uh -huh, Dobře, tak Emanuel je tmavší pleti, ale je to skvělý kluk, ale mě furt napadají <laughs> rasistický vtipy. Kdykoliv jsme spolu, tak mě napadají rasistický vtipy, ale absolutně bych je nemyslel jako zle, jako, uh -huh. že by to byl fakt jenom vtip, on je úplně úžasný jako pozitivní kluk a já ho vždycky rád vidím, ale to je věc, kterou Neřeš na sítě, že logicky, nebo ani. Hmm. To je prostě co jako s kamarádama se jako řeknete. No ale třeba když té na těch sítích říkáš, nebylo to jako by jednou, tak jestli, jestli se čistě někdy zamyslel opravdu nad tím, jako jestli to nebylo už třeba tu Jaký je rozdíl mít nadváhu, být morbidně obézní, což prostě u příkladu jako jí to je, jako úplně objektivně je prostě už morbidně obézní. A nevím, jestli s tím jako něco dělá nebo ne, nebo jestli s tím fakt tak spokojená, ale není to OK. Jako není to dobrý prezentovat, není dobrý říkat, jako, že tohle je super, mějte se rádi, jako mě se rád, ale mm -hmm. <laughs> to bude prostě od tvoje zdraví. Jasný, jako... protože kdyby se měl rád, tak to nikdy necháš dojít do, do, stavu, kdy nemůžeš víc schody bez toho, aby se zadechal. No z a, a, hlavně, když lidi prostě taky jako tak přeberou nebo tak, na nějaký období nebo takhle a přeberou, nevím, 10, 20, 30 kilo třeba a řeknou si, hej, už dost a schodí.